Tohle je čtvrtý den, je to tak, Leničko, čtvrtý den? Čtvrtý den. Vyrážíme vlastně asi na obecně nejtěžší část treku. Je to 50 km, s tím, že v půlce je chata, vedle které bychom chtěli spát, když bude blbé počasí, tak uvnitř. Nicméně počasí by mělo být už jako dobrý. V noci teda pršelo parádně, jako to bylo, to jsme udělali dobře, že jsme spali pod pevnou střechou, protože jsme se vůbec nevyspali ve stanu. Ještě dodatek vlastně k ubytování, hotel byl Prima, vlastně takový inn to byl, hospoda, spaním. No jenom internet, jako normálně na používání to šlo, ale aby jsem něco nahrál, to bylo nereálný, takže asi první video nahraju až vlastně z domova. Což mě trochu mrzí, protože my vlastně ty videa natáčíme, respektive natáčíme, stříháme na trailu a nahráváme na trailu. To si myslím, že tomu dodá takovou jako větší autentičnost. A taky prostě i lidi, co jsou doma, rodina, tak se může podívat na to, co zažíváme už vlastně, když jsme daleko, ale to je pěkný auto. No, takže budu nahrát se až doma, protože internet tady v těch horách jako nějak je, ale ne na to, aby jsem nahrál prostě video, který má, se nahrává třeba 5 giga. Na to to není. Jinak tady normálně funguje roaming, takže ty data, co máte prostě z Česka, tak můžete používat, ale co nemůžete používat, jsou předplacené karty, takže když máte třeba datamány a takové věci, jak máte třeba 100 giga jde v Česku, tak to tady nefunguje. Ale tamhle půjdeme. Musíme nahrát pěknou zahrádku, to je výstavní. Ale to je docela dobrý tip, oni jak zaprý úplně rovnoměrně zasázený ty saláty. Ale na střídačku, že dej, jo? Hezky. Tmavej, světlej a vypadá to teda moc pěkně. Víte někdo, co je tohle? Kolký nějaký červ. Už bude půl deváté. A my jsme se tady dostali na asfaltku. Už s takovým větším sklonem. Takže funíme. No a teď nás čekají po asfaltu asi 4 km. 300 výškových metrů nahoru. A pak vlastně nás čeká, dá se říct, asi snad 1000 metrů do sedla ještě výškových, takže dnešek to bude nějakých 1600 metrů výškových nahoru, takže opravdu to bude náročný den. Anička dělá taky záznam, to je zajímavý, já začnu natáčet a on, tak ono to je to pěkný místo, tak proč ne. Asi 5 kilometrů od města jsou po cestě takovýhle spoty. Takže kdybyste sem někdo jel, tak opravdu teď jsem na 5,3 od náměstí kilometrů, teda kilometra jsem řekl míle možná. A tady je opravdu moc pěkný, takže pokud by vám to vyšlo, tak prostě tady to je absolutní ideál. Vyjde se tady hromada lidí. Moc pěkný spoty. Pořád asfalt, ale jde se po něm dobře. Hlavně postupujeme. Opředu už máme 6 km, 320 metrů nahoru výškových. Akorát jsme si při pohledu tady na tu řeku s Tomášem říkali, že v tomhle jsme museli chodit na Zélandu, jaká to byla blbost.
Zážitek, ale blbost. Běžíme se k prvnímu checkpointu. Parkoviště v 1620 metrech. A pak už by to mělo být snad jenom pěšinou. Myslím si, že asi doleva tam do toho kaňonu, Veničko. Můžu se mýlit, ale... A nebo to bude ještě dál až za touhletou horou. To asi bude až dál, ale až tamhle. Tamhle až zatím nejspíš. Jo, jo. Piknik. Jo, proč? Kdyby to nebylo okruh, tak tohle to dává největší smysl. Protože tady je to hezčí, než ty údolí vždycky. To jsou výšlapy, to je hrozně. No, lavička. Ale vodu potřebuje najít. No jo, to nevím, tady kluk ponese na tu další chatu hromadu baget. Tak to tady dáme. To jako to je pořádná hromádka. Tak to se teda projde, teda jako. Ty jo. Tomáš se tady o všechno stará. Kompletně. O mě, o trail, o mapu, o zásoby. Teď si uděláme snídaní a pak teda vyrazíme. Jsou tady ještě zbytky sněhu, když se každý představí, že je docela chladno, což nám nevadí v tomhletom párným počasí. Takže ideál. Sice v tričku je to trošku chladnější, ale jde se skvěle. Což jsem rád. Že co je nejhorší, vyšťavice hned dopoledne. Takže zatím paráda. Je to pěkný. Opět vstupujeme do parku Ekra. A ten vrcholek jsme koukali za to. Jo, ten byl včera pěkně v temnotě. Dáváme si kakao. Podvědomě asi podle Martina. Green Motion. Co to máš vybral? Zapomněli jsme si tady limonádu vzít. Kde jsme si celkově na ten trail zapomněli vzít spoustu věcí. Když jsme si brali normálně. Za mě nechceme jíst ty sladký tyčinky, to je prostě ty obyčejný, to je prostě hrozný humus. Tak aspoň kakao a cukr není tak hrozný. No, ono to je ještě trošku líznutý kafem, takže myslím, že to všimnu, že Lenka, i když tady jde do kopce, tak má docela dobrou náladu. A tam je to pěkný výhled, hele, Lenička. Jsem ani neplánoval. Mám tušení, že by to mohlo být tamhle, ale nejsem si jistý. Jako... Takhle, tady. Když se tomu říká dovolená? Dva tisíce 200 metrů. Tady to je naše nejoblíbenější část vždycky, když vlezeme vejš a tam je takovýhle potom polorovnej trail. Co pak, Ančko? Svišť, čau. Svišť. Tamhle je. Tam si zůmu. Čumí. Nejoblíbenější zvířata hor. Svišti. To je pastva, porhoč.
modláky, to jsou tam ty, jak jsme nemohli postavit stán před několika dny. Pak jsou tady takový fialový kvítka. Tady božský. Ani lenička moc nenadávám, a tomu jsme vyšli 1300 výškových metrů. No ne moc, prostě nenadávání. Takže dobrý. Tak se zdá, že to je obrovo, no. Tady takhle. Posledních 220 metrů. Tady to není moc vidět, ale tady jsou lidi nahoře. Tady. Zkusím nahýbat. Vstupujeme do poslední fáze. Jako v Berlíně v tom muzeu, co? Jo. Židovským. Tam dupeš po hlavách lidských. Posledních 70 výškových metrů. Je to teda pořádný krpál. Kdyby ještě jak pršelo, tak je to dobrý, ale když to je suchý, tak se bude dosypat. Takže vlastně docela dobrý, že nám tady pršelo. Tady to by bylo vlastně příjemný, už tam skoro budem. No, Linčko? Brutál. Brutál, jo, říkáš. Já se podívám, že budu nahoře. Suťoviště, ne, dobrý. Je to sedle, čak je po boku. Tamhle. No. Co? No dobrý, jakože tady už je takový jako lepší. Bye bye jedno údolí a ahoj další. A tady hele, jak jsou pěkně normálně ty vrstvy vápencový. Když jak se všechno pohybalo. Tam jsou rovný. A tady jsou úplně normálně zvrásněný. Myslím, že půjdeme tady dolů. A tamhle je pěkný kakavec. Kakavec. A to nám bude paní, který je asi 100 let. Ne, 80. 80. Což je to úplně. Jak se říká, ze zadu liceum, ze předu muzeum. A obrovský respekt. To protože nožky má, ty, jak kdyby bylo šedé. A babka, ty jo, ještě má snad 30-kilovej baťoch. No, šikovná. Fakt úplně obrovský respekt. Nechápu. Myslím, že pod námi tamhle je to refugio, ta chata. Zdá, že kousek, ale ještě 3,5 km, možná 4 a hlavně 600 výškových metrů dolů. Myslím si, že večer bude pršet, protože ty mraky vlastně se tady kumulují a nikam neplujou. Pak mám tušení, že zítra trail povede tamhle takhle nahoru. Tam bude sedlo. Tomáš, jak si trošku spravuje kolena. No. Aby to jsem... nechtěl natočit. Nechtěl to natočit, no, ale ta realita je taková, že tady fakt skučí. Ale když něco máte rádi. Jak to bylo na Tour de France? Je ti blbě, je ti na zvracení, bolí tě strašně moc hlava, bolí tě celé tělo, ale ty jedeš.
No a tamhle někde nahoře, ale úplně jako tamhle někde v tom suťovišti je pastevec, který nahání. Já tam ani nevidím, jestli jsou jako asi ovce nebo kozy, no to je úplně neskutečný. Do práce a budu si vařit to kafičko a si dát si počítač, teď si vzpomenu tady na toho borce a řeknu si, že mám dream job. To máš. Protože on je fakt tamhle prostě. Tamhle odtud jsme vyšli a je to teda krpál dolů. Ale už nezbývá moc, ještě tady nějakých snad 200 metrů a jsme u chaty. Tak je, aktuálně je 15.34, ušli jsme 26,5 km, 16,84 metrů nahoru a 1000 dolů. A 1000 dolů bylo tohleto teda, jako. Fakticky. To jsem úplně nebyl nadšenej. Ale je to tady pěkný a máme tady spot jsme si našli. Koukám, že tady byla i kravička. Ne, to je kámen. Tady jako spot. Zítra bychom měli takhle. No a jelikož už je půl čtvrtý a jak je vidět, tak už i ta obloha začíná být tmavší. Tak tohle je ta nejlepší varianta. Myslím, že jsme jako toho už dneska dost, viď? A zítra tam jsou takový jakoby tři sedla. 2600 metrů. Tohle to bylo asi nejvyšší místo, asi GR54. A teď si postavíme stan, ale necháme ho schozený, protože pořád tady asi platí to, že člověk může mít stan prostě od sedmi postavený, tak se jako připravíme, kdyby náhodou začalo pršet. A najíme se, viď, konečně, Venčka nejedla vůbec, jako. Vlastně naposledy jsem snídala. No, a já vždycky říkám yes, ale prostě je taková. No. Tak jo, pěkný den. Tady je svišť u nás přímo. Na kameni. No, než tady běžel záškodníka nějaký, jo? Využil bych sem čas, co tady máme, než můžeme na další etapu. A ukázal bych se vám náš systém, co máme na čištění vody, protože to je totální atyp. Ale funguje to perfektně. Vlastně, co všichni znáte, tak to je jako sojer. To je ten velký sojer, který funguje jako dobře. Ale co k tomu mám, tak mám vlastně k tomu B-Free měkkou flašku, což umožňuje za prvý perfektně nabírat vodu, ale i perfektně potom jako mačkat, vlastně vymačkávat vodu, jo? Což je strašný oprus s těma jinýma lahvema. Jo, normálně vlastně tohleto, i tenhle ten plastový kus je z toho B-Free filtru a on to perfektně pasuje. A co je potom jako super vychytávka, tak na konci tady máme jako cecek. A což je takový to obyčejný vlastně uzávěr, co je s pití. Ale velká výhoda je, že on pasuje naspátek vlastně na hořejše. A vy, když si sem přišroubujete lahev, nebo když máte čistou vodu prostě i v tomhle, tak to použijete na propláchnutí a nemusíte se umýt žádnou stříkačku. Jo? Takže za prvý máte uzávěr, který znamená, že vám vlastně z toho sojeru nevytýká voda. Chcete filtrovat vodu, funguje to perfektně a zároveň je to vlastně na propach, jo. Takže to je naše vychytávka. Tak myslím, kýš. Co Anička říká na kýš? Dobré. Teď tady máme vzpouru, protože jsme se tady začali stavět stany za 2:06 a ne až v 6. A náš už je postavený, takže to je úplná rebelie tady. A Tomáš mě pozval na výbornou cuketovou, na výborný zeleninový kýš. A musím říct, že si myslím, že ve spoustu ani restaurací takhle nevaří, jako vaří tady, jako fakt výborný.